Tak, tady jsou garáže. Už přicházíme domovu. Tak, s manželem. Z procházky. A tady ten pán, ten krajný, jak má ten garáž. Nedávno to vybílil, krásně kolem měl bílý. A podívejte se. Tady ty sprejaři jsou i u nás. Podívejte, jak zničili to bílení, co pán těžce se vybílil, je to starý pán. A teď se podívejte, jak to tady vypadá. Je to teda gól. No, dívejte se. On to bílil, byl to krásně vybílený na bílo. A teď se dívejte, co z toho udělali sprejaři. No, přes celý a ještě i zádu. Ještě i tady odzadu. Si podívejte. Ještě i odzadu. Takže zkrátka zničili celý malování, co ten pán dal s tím práce. A má to všechno zničený. Margita Stehlíková. Posílám do Rotoč video.